to mix divadla, alternativního divadla, muzikálu a představení se jmenuje Kdo jsme. Tak si ho užijte. Děkuju. Generace v Česku plýtvá nejvíc jídlem. Odborníci se jim budou muset hrabat v odpadcích. Generace C jako COVID vyrůstají tisíce dětí, které nepoznaly život mimo koronavirus. Generace Z vstupuje na trh práce, chce hodně peněz a volna vzkazují. Generace já. Proč jsou dnešní dospívající děti tak sebestředné a chybí jim empatie? Generace Z je nejúzkostlivější generace v dějinách. Generace Z, záchrana nebo zhouba? Generace Z chce všechno hned. Generace Z nepije, pomalu dospívá a bojí se. Co je generace Z? Kdo je generace Z? Generace Z je nejvíc jídlem. Odborníci se jim budou muset hrabat v odpadcích. Churová a narodila jsem se v Prostějově. Jsem David, narodil jsem se v Praze. Hraju fotbal, stolní tenis, hrál jsem hokej, zpívám a skládám texty. Ráda hraju tenis. Práce s dětmi. Můj život je na hovno. A co třeba máš na sobě ráda? Co mám na sobě ráda? No, umím dobře kreslit. Jsem přátelský. Jsem vtipná. Jsem zajímavá. Jsem soucitná. Nic. A za co jsi vděčná? Že jsem přežila a dostala jsem další šanci na život. Jaký je tvůj největší úspěch? Jazyky. Studuju. Dělala jsem 3 muzikály. Výstavy. Vyhráli jsme soutěž. Zpívání bez lasivek. Sportová. Žích. Druhé místo v literární soutěži. Dostala jsem se do soutěžního týmu. Jezda na koni. Překonání strachu. A z čeho máte třeba největší strach?
Já z hloubky, když tě třeba někdo stáhne ke dnu. Já s pavukou. Já mám třeba strach ze tmy, ale jako z takový fakt hnusný. Já se actually bojím říct celá trefně z našich halucinací a bouchne opravdu. Já se třeba bojím výšek, třeba když jsme na horských dráhách nebo na vyhlídkách. No, já mám strach ze samoty. Já musím Proč bychom se báli, když máme jeden druhého? Přátelé jsou pro mě lidi, se kterými se rozumím. Přátelství je dar. Přátelé jsou pro mě podpora a opora. Přátelství nejvíc. Přátelé jsou pro mě jako moje druhá rodina. Přátelství je pro mě možnost být sama sebou. Když 365krát do roka svítá, tak aspoň tolikrát někdo noc co noc sní. Když 365krát do roka svítá, jak jinak změříš krásu těch dní. Tam v ránech, či v nocích, či ve dnech, či v šálcích kávy, či v chvílích, či v hádkách tom, o čem sníš. Tak když 365krát do roka svítáš, řekni mi čím ten rok odměříš. A co tak? Láskou. A co tak? Láskou. A co tak? Láskou. Co když se dá čas měřit láskou. Čas měřit láskou. Když 365krát do roka svítá, tak přesně tolikrát může rok za to stát. Když 365krát do roka svítá, tak v čem změřit úspěchy nebo význam lidských ztrát? Přátelstech a lží, nebo pravda, co znáš. Kde zní dětský smích, nebo tam, kde zní pláč. Tak hledej a zpívej, jenom najdeš město svý. A připomeň si rok v životě plný přátelství. Vzpomínej s láskou. A vzpomínej s láskou. A vzpomínej s láskou. Vždyť je to dá. Čas měřit láskou. Čas měřit láskou. Tak jo, tak pojďme. Tak na pomalu. Potichu? No. Chápete to? A proč je nápis
písnička jde a ta jedna nejde? Spievam a zrobię ju cítim, to silu zbožťujem.